kamera, na místa. Kluci, s kým sklem pryč, pojďte do stranou, tady. Jasně, jasně, šéfe, jdeme. Tak, kamera. Into the balance, pokřítám na třetí. A action. Into the Badlands na AMC, premiéra na druhé série od 23. Stop, stop. Hele, máme. Tak už to je 30. pokus, já už tak fakt zkus. Hele, pojďte, kluci, někdo tady od voce, pojďte sem. Ali, co? No. Zkusí zakřičet na ně. Zkusí zařvat na ně. Zařvat si to sam. Into the Badlands! Into the Badlands! Si šoldák zařvat. Into the Badlands! Šoldák zařvat si to v sobě. Jo? Tak jo, pojďte na místa. Na místa. Kamera kouř, zakouříme ještě. Máš ještě tý kouř? Jo. Takže kamera. A akce! No! Into the Badlands! Stop! Ale to bylo energický! Hele, bylo, ale... Hele, nebylo, uděláme to takový, jdeš nahoru. Vylez si nahoru. Proč bych chodil nahoru? Nemusím, hele, je to po 40. a nefunguje to. Fakt to, 40krát jsme to zkusili všeli, jak musíme změnit plat. Vylez si nahoru, vylez si na tým statým ocem. Pojďte jako si s těma kamerama, ty tady zůstají, vylez ještě vejš. Ty jako co mám, ale ze zora vyskočíš a řekneš... Já nemůžu skákat, ty to je peš, já nejsem kaskade. Tu samou repliku řekneš, skočíš ze zora. Tak, pojďme a kamera, akce. Já to fakt dělat nemůžu, já si nezlomím nohy kvůli blbýmu natáčení, fakt ne, sorry. Víš co, pojď dolů. Sorry. Dej, vole, zavolejte někoho.